Jako Víčkovec se dnes mají v zápasovém protokolu pouze Ines Beku. Stavit se nevlezl Jakub Stehlík, který odehrál ten předchozí zápas v Hradci Králové. Další útočná stáha, končí gólem. Tohle je nahození. Aleše Stesku dokonale zaskočil autorem branky, bude pravděpodobně Andrej Nestrašil, pokud tam ještě nebyla teď čas. 9:48, radost hostujících fanoušků je naprosto jasná a logická. Andrej Nestrašil a jeho teprve druhá branková radost v této sezóně. Ano, Nestrašil se držel hesla, když nevíš, co s kotouče, tak prostě vystřel. Tam byla slona Marka Daňa. Otváři se dočkali a jsou po zásluze odměněni za svou velkou aktivitu v úvodu.